na sobotní frekvenci Proglasu. Tento pořad připravilo Trans World Radio. Vítejte u poslechu pořadu, ve kterém se vám snažíme každý týden zprostředkovávat setkání se zajímavými lidmi. Dnes moc ráda vítám u mikrofonu muže, jehož jméno média v nedávných měsících, vlastně se dá říct letech, docela často skloňovala. Vedle mě sedí Petr Jašek, kterého vítám u mikrofonu. Dobrý den. Dobrý den. Petře, když se dnes vysloví vaše jméno, tak je každému úplně jasně spojeno s vaším 14-měsíčním nedobrovolným pobytem v Súdánu. Teď jste nějaký měsíc zpátky doma, už se situace uklidnila ve vás hlavně. Tak já bych řekl, že situace ve mně, ta byla klidná po celou dobu po tom mém návratu, akorát možná to okolí bylo trošku bouřlivější kvůli mnoha rozhovorům pro různá média a jak třeba televize, rádia anebo i tištěná média. Pomalu takový ten první tlak už polevil a teď je to mnohem příjemnější, protože jsou to setkání s bratry a sestrami z mnoha zborů, které na mě v době mého věznění mysleli a kteří se zapojili do modlitebního řetězce a do postního řetězce, který byl na stránkách mého domovského sboru Církve bratrské v Kladně. Ohledně věznění už se vás lidé ptali, na kde co. Přece jenom je nějaká oblast, kterou si v sobě z těch 14 měsíců nesete jako vzpomínku opravdu těžkou? Já bych řekl, že nějaké negativní vzpomínky ani nemám, že můžu říct si dokonce, že se mi ani nezdají žádné sny od té doby vyvězení. Já to vnímám spíš jako takovou velmi cennou duchovní zkušenost, kterou jsem směl z boží milosti prožít a proto to spíš, když se dívám zpět, hodnotím jako něco pozitivního pro můj duchovní život a nemám zapotřebí se s něčím nějakým způsobem vyrovnávat nebo něco řešit, a to už vůbec ne třeba s psychology, i když mnozí moji přátelé třeba to nějakým způsobem navrhovali. Já si myslím, že nic takového v mém případě ani není, ani nebude zapotřebí. Tohle je pro mnoho lidí zvláštní. 14 měsíců ve vězení a vy o tom mluvíte jako o cenné duchovní zkušenosti. Myslím, že v mnoha lidech spíš představa vězení vzbuzuje strach a možná oprávněný. Co je na tom tak cenného? Tak já, když hovořím o té cenné duchovní zkušenosti, tak to je hlavně z toho pohledu zpět. Určitě ze začátku, aspoň v těch prvních třeba 2 měsících, to bylo velmi složité a to, čím jsem si prošel, se možná v tom prvním pohledu nezdá jako něco cenného, protože člověk prožívá období, kdy je bez možnosti kontaktu se svojí rodinou, se svými blízkými a nemá k dispozici třeba ani Bibli a je navíc v prostředí, které je nepřátelské křesťanské víře, takže tam ty první měsíce se určitě nikdy, ani mě nejevily jako něco jednoduchého, na co budu rád vzpomínat, ale potom s odstupem času, tak jak i v průběhu toho mého věznění se formovala ještě více, prohlubovala moje víra a můj vztah k Pánu Ježíši Kristu, tak to se dá zpětně hodnotit jako velmi cenná duchovní zkušenost, které nelituju. Já jsem dokonce i někde řekl, že bych si možná i přál, kdyby tato duchovní zkušenost v mém životě nastala o mnoho let dříve, protože bych si uvědomil, že zbytek mého života mnohem delší by byl naplněn úplně něčím jiným a můj vztah k Pánu Ježíši Kristu by byl mnohem hlubší a mnohem více bych si uvědomoval, že je třeba sloužit Božímu království. Ale na druhé straně zase s ohledem na děti, když jsem třeba to vnímal i jak to bylo u mých spoluvězněných pastorů, kteří měli ještě i menší děti, tak tam to určitě bylo pozitivnější pro moji rodinu, že děti už byly dospělé a že naopak děti mohly spíše podporovat moji manželku, která to určitě nesla mnohem hůře než dospělé děti.
Vy když mluvíte, tak je vidět a slyšet, že ničeho nelitujete, ale ovlivní to vaši službu do budoucna? Jste říkal, že pozitivně směrem k lásce k Pánu Ježíši, ale budete třeba víc opatrný? Tak já musím říci, že určitě se do značné míry změní charakter mojí práce, protože díky vlastně nechtěné publicitě, která nastala hned po mém zatčení, kdy se moje fotografie objevila na stránkách Interpolu, tak to do značné míry znemožní tutéž práci, kterou jsem doposud dělal, protože mě to i vyjádřil jeden novinář, když si o mě chtěl najít něco na internetu, tak na vyhledávačích internetu nenašel o mě vůbec nic, což bylo jenom důkazem toho, že ta práce, kterou jsem doposud dělal, musela být v utajení a docela se nám to podařilo, že byla v utajení. Nyní po této nechtěné publicitě musím říci, že se charakter mojí práce výrazně změní v tom smyslu, že jsou určitě země, do kterých se třeba už vůbec nepodívám, nebo jsou i země, kde budu muset být velmi opatrný, ale já možná budu se teď spíše soustředit na křesťany v těch zemích, kde nedochází k pronásledování a budu takovým hlasem právě pro následované církve a budu je seznamovat s tou situací, ve které křesťané v jiných částech země se nacházejí a budu i nadále usilovat i o to, abych měl kontakt s tou pronásledovanou církví, protože má-li být člověk hlasem pro následované církve, tak musí mít s ní bezprostřední kontakt. Ale určitě se budeme setkávat na místech, která jsou bezpečnější. Budou to třeba nějaké třetí země, nebude to přímo v těch nejexponovanějších zemích, protože tam třeba asi se dá očekávat, že bych vůbec nedostal vstupní vízum, protože ty země, kde dochází k porušování lidských práv křesťanů a pronásledování křesťanů, tak ty, když někomu udělejí vízum, tak si toho kandidáta nejdřív proklepnou na internetu a když vidí, že je to někdo, kdo je spojen s nějakou aktivitou, která může být pro jejich zemi z jejich pohledu nepřátelská, tak určitě odepřou vstupní vízum. Kteří kolem volají, v Bohu žádnou pomoc nenajdeš. Mnoho je těch, kteří kolem volají, v Bohu žádnou pomoc nenajdeš. Jen ty, Pane můj, jen ty. A on prosbu moji vyslyšel. Volal jsem k Pánu svému v úzkosti a on prosbu moji vyslyšel. Jen ty, Pane můj, jen ty, Pane můj, jen ty smůj štít, má sláva ty mou hlavu pozvedá. Spánek, novou sílu, v novém dni mě znovu podpíráš. Ty mi dáváš spánek, novou sílu, v novém dni mě znovu podpíráš. Jen ty, Pane můj, jen ty, Pane můj. Bát,
ani tisíců těch, kdo mě pronásledují. Nebudu se bát ani tisíců těch, kdo mě pronásledují. Jen ty, Pane můj, jen ty, Pane můj, jen ty svůj štít, má sláva pilnou hlavu pozvedá. Ta písnička, kterou právě jste slyšeli, ta byla jedna z prvních písní, která se mi vůbec ve vězení začala honit hlavou. Já jsem byl na celé s 6 ostatními spoluvězni. Většina z nich byla z řad bojovníků nebo sympatizantů či podporovatelů Islámského státu. A právě ten moment, kdy oni říkají, ten v Bohu žádnou pomoc nenajde, když já jsem vždycky byl mimo ty jejich modlitby a musel jsem stát nejdříve za nimi, potom řekli, že ani tam nemůžu stát, že musím jít na ten záchod, který byl součástí cely, a potom ani to nebylo dostačující. Já jsem musel stát při jejich modlitbách na záchodě a musel jsem se dívat do záchodové jímky, tak to bylo pro ně přijatelné, ta moje přítomnost. Takže když jsem si nějak uvědomil, že oni o mě prohlašují, protože oni považují svoje náboženství za to jediné správné, tak já, jakožto bezvěrec, v Bohu žádnou pomoc nenajdu. To bylo něco takového nevysloveného, co tam viselo ve vzduchu, a proto možná i Duch Svatý mi připomněl slova této písně. Posloucháte pořad, jehož hostem je dnes Petr Jašek, donedávna vězeň v Súdánu, dnes opět humanitární pracovník organizace Hlas mučedníků. Petře, vy jste tady říkal, že vás ty měsíce ve vězení vlastně duchovně nějakým způsobem posunuli ke Kristu. Ale když mluvím s jinými křesťany o jakémkoliv pronásledování nebo útlaku, vlastně velké množství z nich má strach. Strach, že jejich víra neobstojí a že nějakým způsobem zklamou. Když vy jste jezdil do těchto zemí, byl jste si jistý svojí vírou? Tak já jsem svůj život odevzdal Pánu Ježíši Kristu, když jsem byl asi v prvním ročníku na gymnáziu, jinak jsem vyrůstal v křesťanské rodině, v rodině českobratrského evangelického faráře, ale jak je známo křesťanům, tak víra se nedědí, nebo vstup do Božího království se nedědí, tam se musí člověk narodit, a to jsem prožil v 15 letech a od té doby jsem prožíval takový intenzivní vztah s Kristem, a postupem času, tak jak jsem se zapojil potom po listopadu 89, kdy my jsme získali svobodu, tak my jsme se svým bývalým spolužákem, který přišel k víře právě, když jsme spolu byli na vysoké škole, tak potom jsme společně založili organizaci Hlas mučedníků, nebo ono se to přímo tak nemenovalo, to je spíš název našeho bilténu. Ta organizace se začala jmenovat od začátku Pomoc pro následované církvi, a já jsem to vnímal tak, že teď, když my máme svobodu, tak jsem to cítil jako určitou splátku dluhu za to, co jsme my prožívali v době, kdy jsme my byli pronásledováni, a my jsme v té době měli, nás navštěvovali lidé, stateční křesťané ze západu, kteří se nebáli sem přijet a kteří také možná riskovali třeba uvěznění, když do tehdejšího Československa ještě pašovali křesťanskou literaturu a zejména Bible. Pro mě osobně ta služba té pronásledované církvi, cítím to jako určitý závazek nebo splátku toho, co jsme my sami prožívali. A já jsem třeba i v době, kdy naše rodina, já si vzpomínám na jeden okamžik, kdy jsem se vrátil ze školy, z gymnázia, a zjistil jsem, že oba moje rodiče byli zatčeni a vyslýcháni státní tajnou bezpečností.
A už tehdy v tom okamžiku, kdy jsme tím utrpením procházeli, nebo takým pronásledováním procházeli, tak musím říci, že tu sílu k tomu odvahu většinou člověk dostává, když chodí s Pánem Ježíšem, tak ji dostává v tom rozhodujícím okamžiku, kdy ji potřebuje. Já sám sebe nepovažuji za někoho, kdo by se mohl, a nikdy bych se neholedbal tím, že jsem silný křesťan, protože to podstatné je, že naše síla pramení od Pána Ježíše Krista, a když my se rozhodneme za ním věrně jít a přijdou na nás situace, tak můžeme počítat s tím, že nám Pán v té situaci tu sílu dá a že nás povzbudí a že nám dá i třeba vhodná slova, když budeme vyslýcháni někým o té naději, kterou máme. Takže jste se nebál? Tak nemůžu říct, že bych pocitoval nějaký strach z něčeho, ale spíš, co člověk prožívá v těch prvních okamžicích, kdy zjistí, že jeho rodina na něj čekala a teď nemají vůbec žádné informace a strachují se oni, tak to ve vás vypůsobí takový pocit určité bezmoci, že nemůžete proto nic udělat, vy nemůžete zvednout telefon a zavolat, že co se s vámi děje. A na tom počátku to bylo takové období, kdy jsem prožíval určitou sklíčenost a smutek z toho, beznaděj z toho, že nemůžu těm svým blízkým říct, co se se mnou děje, ale na druhé straně jsem zase spoléhal na to, že, nebo jsem se modlil za to, aby Pán Bůh jim dal svůj pokoj, který skutečně převyšuje všeliký lidský rozum a který může být v situacích, které jsou velmi nepříjemné a které jsou situací, kdy naše víra je určitým způsobem podrobena zkoušce. Šlo vám reálně o život? Určitě byly chvíle, kdy jsem byl na přeplněných celách, kde byl nedostatek kyslíku. Já jsem v té době už také trpěl dost výraznou anémií, hudokrevností. A to člověku se i hůř okysličuje mozek, když má nízkou hladinu hemoglobínu. A byly určitě situace, kdy jsem si nebyl opravdu jistý, jestli to přežiju, protože jsme byli namačkáni třeba 40 lidí a 40 lidí v jedné místnosti 4,5x5,5 metru a tam bylo jedno okno, do kterého v určitý chvíli, když šel proud elektrický, tak byl vháněn vzduch, ale když byl výpadek proudu, tak ani žádný vzduch do té místnosti nešel, kromě nějakého volného přístupu vzduchu. A teď tam sedělo x lidí, i když to nebylo dovoleno, se zapálenou cigaretou a z každé cigarety kouřili další 3-4 lidé, takže tam bylo úplně nedýchatelné, člověk se nemohl pořádně posadit, buď mohl stát, nebo jenom skrčeně být na jednom místě. A to bylo období, kdy jsem určitě pochyboval o tom, jestli to vůbec přežiju. A co jste myslel v takových situacích? Tak nemohl jsem se ani nějakým způsobem modlit nahlas, protože to je situace, kdy jste obklopeni davem lidí a nevím ani, jak by to třeba přijali, když bych já se modlil nahlas, ale modlil jsem se v duchu, modlil jsem se, to bylo to jediné, co člověk v takové situaci může dělat, že se může modlit a může třeba si nějakým způsobem připomínat verše z písma. Já jsem to i zakoušel, takže Boží duch mě vždycky v těch nejhorších situacích připomíná určité verše z písma, které jsem třeba znal ze svého mládí a které v dané situaci hovořily. V té době, kdy já jsem byl ve vězení, tak moje dcera dokončovala studium medicíny, i můj syn dokončoval bakalářské studium a já jsem vždycky byl zvyklý, když oni nějaké zkoušky dělali, tak na ně myslet, modlit se za ně a najednou jsem nevěděl, kdy se co koná a prožil jsem to, že jsem musel odevzdat všechny členy své rodiny do Božích rukou a vzpomínám si, že ke mně promluvil velmi ten verš s Efeským 3:20-21, že vlastně tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit neskonale víc, než co my si dovedeme představit nebo za co dovedeme prosit, tak tomu buď chvála i čest. A když jsem odevzdal všechno do Božích rukou, všechny členy své rodiny, tak jsem mohl prožívat pokoj, který právě pramenil z toho, že jsem to svěřil Bohu a že jsem věděl, že on má tu nejlepší péči o ně. Necítil jste se Bohem opuštěný, když vlastně věrně sloužíte léta letoucí a pak se ocitnete na takovém místě?
Já jsem na mnoha místech, kdekoliv jsem mluvil o pronásledované církvi, tak jsem vždycky všem křesťanům, kteří třeba žijí ve svobodě, tak jsem jim připomínal ten verš z 2. Timoteovi 3.12, že všichni, kteří chtějí žít zbožný život v Kristu Ježíši, tak zakusí pronásledování. Tak já jsem na jednu stranu lidi na to připravoval, tak jsem do určité míry musel počítat s tím, že se to může stát i v mém životě, a hezky to říká apoštol Pavel v 1. ve 3. kapitole, myslím ve 3. a 4. verši, říká, že to, o čem jsme vám mluvili, o tom, že přijde to pronásledování, tak to se také stalo. Takže jsem to i tak prožíval, že na jednu stranu pronásledování není příjemná věc a určitě pěkné žít ve svobodě a moci si dělat, co člověk chce, ale na druhou stranu pronásledování je podle Nového zákona úplně běžnou součástí křesťanova života. A vždycky to tak bylo v těch letech, zejména ty prvotní církve, historii, to víme, že to tak bylo. A ono to tak je i dnes a bude to i v budoucnu. A jsou jenom někteří kazatelé, kteří se snaží to evangelium nějakým způsobem třeba pokřivit tím, že z něho dělají takzvané evangelium prosperity, kdy věřícímu člověku je předkládán život s Kristem jako procházka růžovým sadem, kdy člověk musí být vždycky zdravý, krásný, bohatý a úspěšný. A ono to s tím evangeliem, které nacházíme v Novém zákoně a zejména v knize Skutků, je úplně opak. Je to, já to nazývám možná evangelium pro následování, protože to je součást novozákonní zvěstí a i novozákonní historie, tak jak ji čteme třeba ve Skutcích apoštolů nebo v epištolách. On dává smysl cestě mé, mou víru povzbudí, když svou důvěru mu odevzdám. Když přijde.
Hostem dnešního pořadu na sobotní frekvenci Proglasu je Petr Jašek, s kterým si povídáme o víře, ale také samozřejmě o pronásledování. Petře, říkáte, že pronásledování je jakousi běžnou součástí, nebo mělo by být, aspoň očekávanou součástí křesťanova života, ale dá se na pronásledování připravit? Tak to nejdůležitější, co může člověk udělat, aby se nějakým způsobem připravil na pronásledování, je mít skutečně hluboký, živý, pevný vztah s Pánem Ježíšem Kristem. Ono to i možná zaznívá třeba, když se podíváme do knihy Zjevení, když tam je Duch Svatý, hovoří k těm jednotlivým sedmi sborům, tak třeba u toho filadelfského sboru čteme, že protože si mé jméno zachoval, zachovám tě i v hodině zkoušky, která přijde na svět. A já si myslím, že v tom je určitě ten klíč, jak se člověk může připravit, nebo jak si může být jistý, že třeba, nebo ono to zní nepěkně, může být jistý, ale jak může očekávat, že v té situaci pro následování ho Pán Bůh podrží. Protože člověk, když se drží Božího slova v tom normálním životě a snaží se uplatňovat všechny principy a zásady Božího slova a žít podle Božího ducha, tak si v té chvíli nebo potom může očekávat, že Pán Bůh ho i v těch situacích, které přijdou, které budou určitou zkouškou, taky zachová tu jeho víru. Jinými slovy, když se za hezkého počasí připravujeme na bouři, tak pak v té bouři obstojíme. Dá se to vyjádřit i tak, že člověk musí počítat s tím a připravovat se určitým způsobem na to, i když na druhé straně zase Boží slovo nás vybízí v tom, že třeba se nemáme připravovat, když budeme dotazováni a při výslechu, co a jak budeme mluvit, máme se spolehnout na Božího ducha. Ale to jsou situace, které mohou potom v určitých chvílích nastat a já jsem to i tak prožíval, že když jsem měl tu jedinou možnost potom třeba promluvit u toho soudu před vyhlašováním rozsudku, tak jsem původně si myslel, že si nějakou řeč připravím, ale pak jsem zjistil, že to bude opravdu lepší nechat na Ducha Svatého a myslím si, že to i tak bylo, vyznělo, že Pán Bůh mi dal slova potom, která jsem mluvil a která jsem sám možná se i tomu divil, jaká slova vycházela z mých úst, tak můžu říci, že to slovo písma skutečně tak platí. Vraťme se ještě do měsíců strávených ve vězení. Byl jste tam v té lidské rovině sám nebo jste našel přátele? Tak já jsem zpočátku byl mezi nepřáteli Kristovi, to znamená mezi islamisty, bojovníky nebo sympatizanty a podporovateli Islámského státu. Oni sami sobě říkají, že jsou Daeš, což je taková zkratka z arabštiny pro ně. A od začátku jsem prožíval docela nepříjemné situace, které postupem se zhoršovaly času a potom to dospělo tak, že to bylo prvně slovní napadání, pak fyzické napadání, bití a dá se říct i mučení, ale musím říci, že kromě toho, že jsem byl mezi těmito nepřáteli Kristovými, tak i mezi obyvateli té cely spolu vězni se našli i lidé, kteří byli velmi přátelští, kteří, já vzpomínám hned na ten první týden, kdy jsem neměl žádnou deku, kdy jsme leželi na holé zemi a na dlažbě, která byla velmi studená a zhruba po týdnu jeden z těch mých spoluvězňů, který už jednu deku měl a jeho žena mu přinesla úplně novou deku, tak on tu deku vzal a dal mi ji se slovy, že je pro mě. A já jsem v té chvíli ho zeptal, jestli se můžu za něj modlit. A on říkal, ano, můžeš se za mě modlit. A já jsem potom se zeptal, můžu se modlit za tebe, aby si našel tu správnou cestu k Bohu. A on to po mně opakoval a říkal, ano, modli se, abych našel tu správnou cestu k Bohu. Já mohu říci, že jsem kromě těch islamistů, členů Islámského státu, tam poznal mnoho velmi srdečných a přátelských lidí a i třeba, když jsem potom v té druhé nebo třetí nebo další věznici vyprávěl o tom, co se mi přihodilo v té první, když jsem byl s těmi extremisty, tak oni tomu ani nechtěli věřit a nebo když říkali, když věděli, že to asi tak bylo, tak říkali, že toto nejsou muslimové, tito extremisté a oni se snažili mě to zase dokázat tím, že byli velmi přátelští, dělili se mnou třeba o nějakou extra navíc stravu, kterou dostali od svých příbuzných, když je navštívili,
a byli velmi, velmi přátelští, takže určitě jsem za tu dobu věznění získal mnoho přátel z řad muslimů. Už s některými jsme byli v kontaktu a potom, když jsem byl v té věznici Al-Huda, tam, kde bylo i poměrně dost křesťanů, zejména tedy z jižní části Sudánu, kteří byli uvězněni v severním Sudánu, tak to bylo opravdu vřelé přátelství, které jsme navázali a jsem stále i s nimi v kontaktu. A takže mohu říci, že ano, že mám v sudánském vězení i v Sudánu hodně přátel. Jaké to bylo, když jste si konečně po mnoha měsících ve vazbě u soudu vyslechl více jak 20letý trest pro sebe? Co jste prožíval? Já jsem s tím tak trochu počítal a důkazem toho může být i to, že jsem, když mě navštívil konzul pan Jaromír Vejrych, on sice není asi konzul, má nějakou vyšší hodnost, ale já jsem nikdy pořádně nezjistil, jaké ti diplomaté mají funkce, proto jsem jim vždycky říkal konzul, tak když mě navštívil 5. září roku 2016, což bylo asi necelý měsíc po zahájení soudního jednání, kdy po každém tom soudním jednání o nás ve všech novinách vyšly na prvních stránkách články o tom, všelijaké nesmysly o tom, jak podporujeme rebely zbraněmi a co všechno jim nedodáváme. Tak když jsem viděl ty články, když mi třeba moji kolegové přeložili o tom, co v těch článcích je a slyšel jsem takovou tu štvavou rétoriku těch pisatelů, tak jsem byl si absolutně přesvědčen, že ten rozsudek bude velmi tvrdý. A já jsem i na to pana konzula připravoval, když jsme se o tom bavili. Já říkám, že to vidím na těch 15-20 let a on říkal, ne, tady v Sudánu, když jsou to ty politické případy, tak většinou je odsoudí pouze na tu dobu, co už strávili ve vězení v průběhu vyšetřování. Ale potom, když k tomu vyhlášení rozsudku došlo, tak a on mě navštívil ještě v té policejní celé v soudní budově, kdy jsme se směli podat ruce jenom přes zamřížované okno, tak se mu to připomněl a on si na to vzpomněl, že jsem to říkal. Pro mě osobně to nebylo překvapení. Byl jsem v klidu, protože jsem si byl vědom toho, že to má pán Ježíš ve svých rukou, že on je ten, který drží klíče mé cely a on je ten, který, když rozhodne a otevře dveře, tak je nikdo nezavře. Ale mohu říci, že moji dva kolegové, kteří se mnou byli, čekali vlastně na to vyhlášení toho rozsudku. Jeden z těch pastorů, který s námi byl vězněn také, ten byl propuštěn již 2. ledna, protože proti němu vůbec ani nebyli schopni nic vykonstruovat, protože já jsem se s ním ani nesetkal v Chartumu, když jsem byl v prosinci roku 2015. Ale moji dva kolegové, kteří se mnou čekali na vyhlášení rozsudku, tak tím poněkud zaskočeni byli. Oni očekávali skutečně, že to bude jenom z odsouzení na dobu, kterou jsme strávili ve vězení. Oni už předtím, ten den předtím rozdávali všechno své oblečení, co měli navíc a počítali s tím, že půjdou domů. A tam jsem viděl, že i na nich bylo znát, že jsou z toho poměrně zaskočeni. Dokonce dcera toho pastora Hasana, která byla přítomna vyhlašování rozsudku, tak tam omdlela, protože to byl opravdu šok. To vyhlášení rozsudku bylo, nebo znělo i v mém případě, že se odsuzuje na doživotí. A doživotí v Sudánu nemůže být delší, to není jako u nás, že doživotí je opravdu, než člověk zemře ve věznici. Doživotí tam je limitováno 20 lety. Ale pak se tam nasčítali ještě nějaké další měsíce za jiné ty paragrafy. Já jsem byl odsouzen ze dvou takových závažných článků nebo paragrafů. Jeden byl špionáž, druhý velezrada a ty nejvyšší rozsudky mohly znít tedy rozsudek smrti. S tím jsem nějak tak upřímně řečeno nepočítal, protože to jsem nepovažoval za reálné, ale že to bude nějakých 20 let, to jsem tušil a i jsem na to možná trochu rodinu připravoval a moje rodina, možná díky tomu, že jsem jim o tom řekl, že to bude spíš nějakých třeba 15-20 let, tak oni s tím tak nebyli překvapeni. Ale já jsem byl poměrně překvapen s tím, když se teď setkávám s věřícími lidmi, kteří se za mě modlili, tak pro ně to vyhlášení rozsudku, kdy to bylo prezentováno jako 20 let, což je to ta správná interpretace podle zákonů Sudánu, i když sám ten soudce v místních novinách
psal, že jsem byl odsouzen na 24 let, protože to bylo jakoby aritmetický součet těch trestů v případě, že bych nezaplatil tu pokutu 100 000 liber, ale tam platí ten absorpční princip, takže správně interpretace byla těch 20 let, ale ani 20 let nebych, to nebylo skutečných 20 let, protože jeden rok v sudánském vězení se počítá jako 9 měsíců, tedy aspoň pokud člověk se řádně chová. Takže těch 20 let by se zredukovalo krát 9, 12 na 15 let. Ale já jsem byl překvapen tím, jak to vnímali křesťané tady, že oni mnozí byli velmi sklíčeni, když to slyšeli. Možná to někteří i vnímali jako takové nevyslyšení modliteb, protože se hodně lidí modlilo za to, abych byl propuštěn toho 29. ledna, a když tedy byl vyhlášen a najednou byl oznámen rozsudek 20 let, tak to i na křesťany, kteří na mě mysleli na modlitbách, působilo velmi negativně. Pak ale nastal celkem radikální zlom a vy jste byl velmi rychle osvobozen, letěl pro vás pan ministr Zaorálek. Jak jste prožíval tady tuhle věc? Já musím říci, že jsem o tom nevěděl, kdo za mnou přiletí. Já jsem měl zprávy od české ambasády v Káhiře, že ten soud musí doběhnout do konce. Tam přesto nejel vlak. To muselo doběhnout, i když paní velvyslankyně měla jednání s šéfem tajné služby, generálem Muhammedem Atou, tak on řekl, že ten soud musí doběhnout. On řekl, že já jsem kriminální živel, že já musím být odsouzen, ale potom tam již nastínil, že dojde k nějaké dohodě, možná prezidentské milosti, možná nějaké extradikci do České republiky. A já jsem věděl od pana konzula, že tak se zřejmě stane po vyhlášení rozsudku. Akorát my jsme nevěděli, on říkal, že to může být v řádu týdnů nebo měsíců. Takže asi jsem tušil, že tam nesetrvám nějakých x let, ale že to může třeba trvat i několik měsíců, s tím jsem trochu počítal. A potom takový zlom nastal, když mě navštívil ve středu, myslím, že to bylo 22. února, pan konzul, a řekl, že zůstanává v Chartúmu až do neděle, nebo ne, do pondělí. A řekl mi, že se chystá, že mě pravděpodobně ještě někdo z té české ambasády navštíví, abych počítal s tím, že mě asi pravděpodobně navštíví v neděli odpoledne. Ale říkal, dokud nebude nic jistého, tak nelze na nic se spoléhat. Tak já jsem tušil, že zřejmě někdo se z České republiky se do Sudánu podívá. Ono to bylo i tak, že v těch novinách myslím psali, že náměstek ministra ten týden předtím navštívil Sudán, a já jsem vůbec neměl absolutně tušení, jestli to bude pan ministr, nebo jestli to bude zase někdo z ministerstva, nebo jestli to bude paní velvyslankyně z Káhiry. Ale nějak jsem tak psychologicky počítal s tím termínem, že se něco bude dít v neděli, a proto pro mě velkým překvapením bylo to, když najednou ve čtvrtek přišel ten důstojník, co nás i také přijímal do té věznice Kouber, a radostně mi oznamoval, že jsem propuštěn a že si mám zbalit všechny věci a odejít. Ale ono to mělo ještě jeden takový velmi zajímavý duchovní rozměr, protože několik vteřin předtím, než já jsem toto oznámení od toho majora slyšel, tak já jsem četl, zrovna jsem využíval ten čas ke čtení Bible, a já jsem seděl ve stínu takového stromu, který tam byl na tom nádvoří, a zrovna jsem četl Žalm 126, který mám tady, ocituji jenom ten několik těch veršů. A několik vteřin na to, když jsem četl tato slova žalmu, tak mi právě oznámil ten důstojník, že jsem propuštěn. Tam je napsáno, když Hospodin vrátil sionské navrátilce, nebo některé překlady říkají, když Hospodin vrátil sionské zajatce, bylo nám jak ve snách. Tehdy naše ústa naplnil smích a náš jazyk jásal. Tehdy se mezi národy říkal, Hospodin s nimi učinil velké věci. Hospodin s námi učinil velké věci, byli jsme plně radosti. Já jsem četl tento žalm a několik vteřin na to mi oznámí ten důstojník, že jsem propuštěn. Takže to byla taková boží řeč, kdy mi to oznámil o něco dřív než tedy ten major. Co se ve vás odehrálo? Radost, překvapení?
Bylo to trochu překvapení, protože jsem počítal spíš s tou nedělí, ale obrovská radost, ale bylo to skutečně tak, jak je to napsáno v tom žalmu, bylo to jak ve snu. Najednou se začne člověku tak jakoby točit hlava, najednou možná i přestane trochu vnímat to svoje okolí. To okolí bylo velmi radostné, protože kdykoliv ve věznici je někdo propuštěn, tak se všichni radují, protože je to vždycky taková známka toho, že je naděje i pro ně. A najednou všichni mě začali objímat, blahopřát mi. Když jsem si začal nějakým způsobem balit věci, tak ono to není ani tak balení věcí, ono je to spíš tak, že člověk, když je propuštěn, tak tam se vždycky očekává, že všechny ty věci, kromě těch, co má na sobě, tam nechá, že tam rozdá vlastně to oblečení, že tam nechá deku, že tam nechá polštář, přikrývku, cokoliv je. Takže kolem mě se také strhla taková mela, každý něco chtěl, ale to bylo takové radostné rozdávání, tak pak jsem tam měl ještě nějaké léky, tak ty jsem dal tomu pastoru Hasanovi, protože nějak jsem už dopředu mu říkal, že když budu propuštěn, takže bych pro něho měl ještě nějaké léky, byly to nějaká antibiotika pro případ, že by je potřeboval, protože to je vždycky ve vězení velký problém, když člověk potřebuje nějaký lék, aby si ho tam sehnal. A potom mě tedy vedli do té recepce té věznice, kde na mě čekali tři pracovníci tajné služby, kteří mi také jakoby s úsměvem na tváři oznámili, že jsem dostal prezidentskou milost a že se ruší jednak můj trest, ta pokuta a že od této chvíle jsem svobodný člověk. Ale on to tak nebylo, protože oni mě pořád hlídali, měli mě na starosti. Všiml jsem si, že pod košilí každý z nich měl revolver, takže a vzali mě a řekli, že se prvně, že já jsem v té době měl asi 20 cm plnovous a vlasy do culíku, takže oni řekli, že pevně musím do kadeřnického salonu, potom, že mě vezmou do sauny, abych si odpočinul, takže jsme jeli do salonu, tam nejen tedy došlo k tomu, že mě ostříhali, oholili, oni by mě nepustili s tím, jak jsem vypadal, to bylo jasné hned od začátku a potom mě víceméně přinutili, že se v tom kadeřnickém salonu mi dali tři pleťové masky a to oni skutečně neponechávali nic náhodě. Oni chtěli, abych vypadal při svém odjezdu co nejzdravěji a svěže a ono to i tak působilo, protože mi mnozí novináři říkali potom, co jsme se objevili v Praze po příletu na tiskové konferenci, že mi říkali, že jsem vypadal lepší než pan ministr. A ono to bylo tím, že oni si mysleli, říkali, že jsem opálený a že vypadám, jak když se vracím z dovolené, ale opálený jsem byl, to jsem spíš byl předtím spálený, protože člověk neměl žádný krém proti slunci a tím, když se pohybuje při těch přesunech, i když jsem nikdy neseděl na slunci jako takovém, protože to by bylo plně hazardovat se svým zdravím, ale to, že i když jste někde ve stínu, tak na vás vždycky dopadají nějaké sluneční paprsky, které způsobily, že jsem se většinou spálil, ale potom už jsem si na to dával pozor, takže ten poslední měsíc jsem většinou proseděl vždycky někde ve stínu. Takže to víceméně tak nějak způsobilo, že jsem vypadal tak, jak jsem vypadal, že to nekorespondovalo s tím, že bych nějak ve vězení strádal, ale jak říkám, oni, ta tajná služba věděla moc dobře, co dělá a neponechali v tomto smyslu nic náhodě. Když Hospodin uděl Sionu změní, bude nám jako ve snu, bude nám jako ve snu, naše ústa naplní smích. Náš Bůh koná veliké divy, bude nám jako ve snu, bude nám jako ve snu, naše ústa naplní smích. Smutek mívají, s plesáním pak snopy ponesou, když Hospodin uděl Sionu změní, bude nám jako ve snu, bude nám jako ve snu, naše ústa naplní.
smí. Náš Bůh koná veliké divy, bude nám jako ve snu, bude nám jako ve snu, naše ústa naplní smí. Náš půděl, jako měníš potoky, toužím s tebou sít a sklízet z radosti. S pláčem chodí rozsévači, smutek mývají, s plesáním pak snopy ponesou. Řadu na sobotní frekvenci Proglasu dnes posloucháte rozhovor s Petrem Jaškem. My jsme zatím ve vašem vyprávění došli do okamžiku, kdy vás tady propustili, oholili, ostříhali a vydal jste se na cestu zpátky do České republiky. Jaký ten návrat byl? Tak pro mě bylo velmi povzbuzující. Já jsem do poslední chvíle nevěděl vůbec, jestli mě nechají odletět, protože oni do poslední chvíle hráli takovou zpravodajskou hru, že mě říkali různá data, kdy poletím. Pro mě to měl být hned pátek, pak zase říkali pondělí. A do té chvíle, než mě někdy kolem 3 hodiny zavolala na mobil jejich tedy a oni mi ho dali, paní velvyslankyně, která mi řekla, že se mě zeptala, tak už jste na cestě na letiště. Já jsem říkal, já vůbec nevím, jestli kdy, jak mám letět. Ona říkala, no my odlítáme, nebo letadlo odlítá 5 hodin. Tak já jsem říkal, dobře, tak až mě tam odvezou, tak mě odvezou. Oni to protahovali, snad až po 4. hodině jsme vyrazili tedy na to letiště, potom jsme uvízli v dopravní zácpě a na to letiště jsme se dostali asi 5 minut před 5. a tam jsem už začal tušit, že se něco asi chystá, jako opravdu, že možná poletím. My jsme nejeli do normální, k té hale od normální odbavení, ale jeli jsme k hale, která měla jakoby to odbavení VIP, kde je nějaký VIP salonek, a takže jsem si myslel, že se tam možná setkám s paní velvyslankyní. Já jsem do poslední chvíli nevěděl, že tam je pan ministr. A potom, když jsme se přibližovali už, než jsme vešli do toho salonku, tak jsem uviděl skrze škvíru v plotě na ty letištní ploše letadlo s českou vlaječkou. A to už jako byl takový opravdu moment, kdy jsem začal silně věřit, že bych mohl odletět. A tam jsem se dostal okamžitě do péči lékařů, oni mě začali vyšetřovat různě a zavodňovat, protože říkali, že jsem byl dehydratovaný, což tam asi je každý člověk, když se musí nějakým způsobem přizpůsobit tomu prostředí. Začali mě dávat různé jontové nápoje a stravu. Potom mě také ještě prohledali moje zavazadlo, chtěli zjistit, jestli mi tam třeba někdo něco nestrčil záměrně. A čekali jsme na pana ministra a na paní velvyslankyni. Pan ministr tedy s doprovodem měl se mnou letět, paní velvyslankyně, ta měla potom později odletět do Káhyry. A potom v určité chvíli řekli, tak a teď už můžete jít do letadla, tak ta tajná, asi 3 důstojníci tajné služby mě stále doprovázeli. Oni to, je takové zajímavé, oni před tím vjezdem na to letiště si všichni nasadili na krk takové visačky, jako že jsou pracovníci letiště, když se svými revolvery a všechno se dostali až na to letiště. A tam tedy nakonec určité chvíli řekli, že už můžeme nastoupit do letadla, takže jsme nastoupili a čekali jsme na pana ministra. Já jsem dost byl v takovém očekávání, s jakými slovy mě pan ministr přivítá, a protože taky mě rodina říkala, že měl někdy snad říci, že jsem musel do značné míry počítat s tím, že můžu být nějakým způsobem perzekován, když jedu do země, kde chci natáčet případy pro následování. A tak jsem si říkal, jestli mi řekne, no člověče, vy
byste nám teda dal nebo něco takového. A on mě přivítal velmi mile, jednak řekl, že mě vítá na palubě českého speciálu, který mě odveze do vlasti, ale řekl, že mě v první řadě musí vyřídit pozdravy od svých přátel, a to byli členové, myslím, sboru, teď nevím, jestli Církve bratrské nebo Českobratrské evangelické z Mostu, já to jméno si už nepamatuju, a on říkal, oni mě o vaší práci všechno řekli a já o vás všechno vím a já si vaší práci velmi vážím. A to, když řekl, tak skutečně všichni obavy šly stranou a my jsme spolu, myslím, skoro 2 hodiny z toho asi 6hodinového letu seděli spolu a on se mě vyptával na to, jaké to bylo ve vězení, já jsem mu říkal některé zkušenosti. Potom jsme tak trochu diskutovali, nebo mě připravoval na to, že bude tisková konference, on si některé informace se mnou ověřoval a já jsem víceméně řekl, že já svoje řeč asi soustředím jenom na poděkování všem těm, kteří se zasloužili o to moje propuštění, všem těm, kteří na mě mysleli na svých modlitbách, ať už to byl náš můj domovský sbor v Církvi bratrské v Kladně, nebo vůbec celá křesťanská obec, nejen v České republice, ale i po světě. A já bych i při této příležitosti rád využil tohoto a vyzval posluchače k tomu, aby nepolevovali v těch modlitbách, protože i když já jsem byl propuštěn, já jsem se setkal toho 26. před půlnocí nebo kolem půlnoci se svojí rodinou ve vojenské nemocnici. Já jsem byl propuštěn, ale až jsem tady v České republice, ale moje srdce je pořád v Sudánu, je pořád v sudánském vězení, protože tam ještě pořád setrvávají 2 z mých kolegů. Je to pastor Hassan Abdelrahim Kody, který je rovněž už zatčen od toho prosince roku 2015. Stejně tak Abdel Munim Abdel Moula Isa, což je ten člověk, vlastně geolog, který působil jako tlumočník, když jsem dělal rozhovor s tím popáleným studentem. A oni stále jsou ve vězení. Já sice jsem s nimi v takovém vždycky kontaktu možná jednou za týden, někdy se to podaří jednou za 2 týdny a jsem v kontaktu s jejich rodinami, jsem v kontaktu s jejich právníky a i mohu říci, že jsem připraven udělat cokoliv bude v mých silách, jako být jejich hlasem v tom svobodném světě, aby i oni mohli být co nejdřív propuštěni. My si uvědomujeme, že je to v Božích rukou a důvěřujeme Pánu, že je propustí v jím stanovený čas. Ale já mohu říci, jak je to povzbuzující, i když když jsem byl ve vězení, tak jsem podobným způsobem důvěřoval Pánu, že to je v jeho rukou, ale přesto, když člověk slyší o tom, že se třeba pod peticí Citizen Go objevilo více než 400 000 podpisů z celého světa, když slyší o tom, že Evropský parlament schválil rezoluci, která důrazně vyzývala nebo vyžadovala naše okamžité propuštění. To jsou takové informace, které vás nesmírným způsobem povzbudí. Když vidíte, že lidé nejsou lhostejní k tomu, k té situaci, ve které jste, a když se za vás modlí, nebo když to vyjádří třeba tím, že podpoří nějakou takovou petici. Je to velmi povzbuzující a já bych chtěl tímto způsobem všechny vyzvat, aby nepolevovali ve svých modlitbách a až do úplného vítězství a propuštění těchto 2 kolegů. Na to se vás, Petře, právě chci zeptat, protože modlit se za pronásledovanou církev nebo za konkrétní vězně, za co přesně? No, já musím říci, že je to zcela přirozené, že my se modlíme za to, aby byli propuštěni a že si přejeme. Já jsem si to taky přál a možná i ze začátku toho svého věznění jsem neměl nic jiného na mysli, nebo jsem se modlil, abych byl propuštěn. Ale potom v určitém období, to bylo asi po 4 měsících, když jsem nebyl z té první věznice propuštěn, ale naopak jsem byl převeden do ještě horších podmínek, ale v té chvíli mi totiž pán dal určité příležitosti k tomu, abych otevřeně mohl zvěstovat evangelium. A já jsem si v té chvíli uvědomil, že v tom vězení budu tak dlouho, jak dlouho mě tam bude chtít mít Pán Ježíš. A když jsem toto tak i vnitřně přijal, tak potom mohu říci, že jsem se oprostil od toho těch proseb a už jsem se nemodlil za to, abych byl propuštěn. Pouze jsem děkoval Bohu za to, že to je v jeho rukou a prosil jsem jenom, abych správně využil všechny ty příležitosti, které mi k tomu zvěstování evangelia dá.
A to se potom i stalo, když nás převedli do věznice Al-Huda, kde byla vězeňská kaple, kde jsem strávil 6 měsíců, tak to bylo 6 měsíců naplněných úžasným studiem Božího slova, rozhovory s lidmi, ale především 2x týdně kázáním v té vězeňské kapli, kdy jsem skutečně viděl, že to má obrovský význam, abych tam byl, kdy bylo spousta lidí, kteří díky nejen mému, ale kázání i těch 2 ostatních pastorů, lidé přicházeli k Pánu Ježíši Kristu, odevzdávali mu svoje životy. To bylo úplně nádherné období. Takže když se někdo zeptá, jak se modlit za vězněné, pronásledované křesťany, tak v první řadě je dobré se modlit za to, aby jim Pán Bůh dal sílu v té situaci, aby jim dal sílu nezapřít jeho jméno, nezapřít svoji víru, aby jim dal sílu být svědky evangelia v té situaci, v jaké jsou. Aby jim dával moudrost třeba v případech, kdy jsou vyšetřováni, aby jim dával správnou odpověď, aby posiloval nejen je, ale především také členy jejich rodin. My jsme se spolu s těmi pastory shodli na tom, že to nejsme my, kdo jsme nejvíc trpěli tou situací. Jsou to naše manželky, které trpěly nejvíc tou situací a děti, zejména ty děti, které byly ještě mladší u těch mých kolegů. Oni mnohem více trpěli, protože my jsme věděli, v jaké jsme situaci. My jsme věděli, že jsme naživu, my jsme věděli, že se nějakým způsobem jsme se byli schopni poprat s tou situací a pokračovat dál, ale oni neměli žádné informace. Já třeba jsem potom později mohl jednou za měsíc, možná někdy jednou za 2 měsíce napsat dopis nebo dostat dopis, ale ti moji 3 kolegové, kteří byli v té věznici se mnou, ty po celou dobu asi 5 měsíců vůbec neměli žádný kontakt se svojí rodinou. Pro ně to muselo být mnohem horší. A pro ty 2 ještě stále je, když zůstávají ve věznici Koubr v Chartumu. Když jste dnes zpátky, dostáváte mnoho pozvání z různých sborů na různá místa, abyste vyprávěl o svých zkušenostech. Jak vlastně teď vnímáte českou církev? Ta moje situace, to věznění a právě ty modlitby a dokonce posty, protože byl i postní řetězec a i ten stále pokračuje do propuštění těch 2 mých spoluvězňů. Já bych to řekl tak, že já to vnímám jako takový boží zásah nejen v mém životě, ale v životě třeba mého domovského sboru, v životě křesťanské obce v naší zemi, protože mnoho lidí, bych řekl, že to sjednotilo, třeba i ty modlitby napříč denominacemi. Já jsem se dovídal už ve vězení, jsem se dovídal o tom, které sbory a ze kterých církví se za mě modlí. A to bylo nesmírně pozbuzující pro mě. Já jsem to vždycky říkal těm svým kolegům a oni zase na druhou stranu říkali mě, kdo se modlí zase v Sudánu, v Jižním Sudánu, kdo se modlí v jiných zemích světa. A já jsem přesvědčen o tom, že my ještě určitým způsobem budeme vidět ovoce této skutečnosti, jakým způsobem Pán Bůh promluval do našich životů, do životu našich církví a určitě uvidíme dozrávat ještě mnohé ovoce. Možná ne třeba hned teď v této době, v tomto měsíci, ale třeba v následujících letech. A já si myslím, že toto, co se stalo mně, možná i třeba je takovou přípravou pro to, aby křesťané v naší zemi se i třeba připravovali nebo aby počítali s tím, že i v jejich životě může dojít k pronásledování. A to může dojít nejen, když budou někam jezdit, ale to se může stát i přímo v naší zemi. My musíme končit. Na neštěstí čas našeho pořadu vypršel. Než se rozloučíme, chcete ještě říct něco na závěr našim posluchačům? Já bych touto cestou rád poděkoval všem těm, kteří se zapojili do modlitebního a postního řetězce, který na svých stránkách měl můj domovský sbor Církve bratrské v Kladně. Chtěl bych poděkovat všem těm, kteří posílali povzbuzující dopisy, především to byly e-maily mojí manželce a mým dětem. Byla to obrovská podpora, obrovský pocit sounáležitosti, který moje rodina zakoušela. Za to bych chtěl poděkovat a dále bych chtěl i vyzvat všechny k tomu, aby spoléhali ve všech situacích života na Pána, aby mu odevzdali celý svůj život, aby tak měli s ním takový úzký a hluboký vztah, který bude určitou takovou zárukou toho, že pokud v jejich životě nastane situace, kdyby mohli být pronásledováni, aby byli na to po této duchovní stránce připraveni, aby je potom nic nějakým způsobem nezaskočilo.
Říká Petr Jašek, host dnešního pořadu na sobotní frekvenci pro Glasu. Děkuji vám, přeju boží ochranu a požehnání do všeho, co je před vámi. Já děkuji a přeji vše dobré i posluchačům, boží vedení, boží přítomnost, a aby i skutečně Pán Ježíš Kristus v jejich životech byl tím pánem a králem, a aby tak na něj ve všech svých věcech spoléhali. Od mikrofonu se loučí také Kateřina Hodecová. Přejeme vám klidný a pokojný den a někdy příště naslyšenou.